102. Rovněž taky Kateřina Sklenská si radí velmi statečně s nelehkou překážkou, kterou jsou postky, překážka sízvodci. Obstacle number 3, Kateřina Sklenská, and obstacle number 2, very fast, turning and galloping. Jaroslav s Kuchou a Jacek Kozlovský na oplíko překážku číslo 1. No a na duo Jan Exner a Lukáš Vrba čeká překážka číslo 7, poslední překážka z kurzu městního maratonu. Jaroslav Kohout, velmi svižně z překážky číslo 2 a Katka Sklenská, překážka číslo 3 a Honza Exner, překážka číslo 7.